Jednou jsem ho netrefil. A to je umění docela. A to je něco lepšího. Yes! Hej, tak ta hra se ve velkým stylu rozjela. To musím uznat, jakože. A další vole, hej, já nevím, co mám dělat. A teďka bych měl asi vypadnout. Jestli se máme jenom bránit? Ale on chcípl do prdele. Vodičky mě dej. Já nemám granáty. A musím zmiznout. Dobrý. Joši, vydržte. Se s tím musím naučit zacházet první. Ty vole. Ale umlátil jsem ho pažbou, což je fail. A do prdele. Pryč! Kryjte mě! Počkej, já si musím vzít toto. Ty vole, tam vysadili toho velkého zmrda. Já potřebuji někam nahoru. Hele, co je toto? Jo, to je zas toto. Tak já vystřelím snajperku. What the fuck? Yes! Vydržte! Nice! Podle mě se máme bránit. Máme se jim ho? No to asi těžko, pánové. To podle mě ne. Teď nevím, co mám dělat. Máme už sejmout asi, ale čím? Já tu bazukovu... A netrefil jsem se, a to je v prdeli. Mám dva, ne, tři náboje mám. Lol, čím to je na to? Tak pojď. Hej, ale stejně fail, já mám jenom tři náboje. Nice! A jo, je v prdeli. Já už tě nechám, ať udělá jeden nálet. Jak to se z toho čudí, ne? To je paráda. Jo! Kurva. Hej, baví mě to úplně neskutečně. Počkej, tohle polož. A nesekaj se. Please. Počkej, kde mám ten kulomet zas? Opět demence, protože jsem položil kulomet, ani o tom nevím. Tak teď, co to kurva je? Hej, počkej panáčku. Já jsem se opět v tom trošku ztrácím, protože... Kurva, dej mě nějakou normální... Ano, já vím, ale chtěl bych si, prosím, jestli by to šlo. Moc ti děkuju. Nechci granát modu. Já vím, že jsem úplně retard, ale... Drž hubu! Kurva! Proč to nemůžu vzít? To mě do piče někdo vysvětlete. Toto, ano! Prosím. Děkuji. Ale zajímalo by mě, proč nemůžu vzít tu snajperku. To by mě opravdu... GTFO! Ty buzerante! Hej, já začínám totálně nervit. Zamrdanče. Tak co jsi chtěl, ty pičo? Hej, sorry, ale... Kolik nahrám? 16 minut. Ještě chvíli... Teďka tu snajperku vzít můžu. Předtím jsem tu jedničku mačkal jak debil a nešlo to. Proto jsem tam měl taky takový zmatky, vole. Shut up.
a powerful bioweapon against the aliens you face. Já to stejně nezbírám, takže to je jedno. A stabilizing agent is required. Alcatraz, you must go immediately to the Hargreave Rash building. I'm uploading coordinates now. Take your colleagues with you. You will need their support. Please make haste, all of you. The Ceph will not wait on us. Ne, sir. No a tě nová... Výborně. Takže nová lokace. Nebo nová mise, nová část. Entrance is blocked with rubble and the building is in lockdown. Security systems show the parking levels appear to be at least partially unlocked. And from there you should be able to work your way up to ground level. The bio samples are in the research wing on the 11th floor. Elevator and staircase access is currently denied, but you'll be able to access a systems reboot from the security desk in the lobby. Ok, takže slyšeli jste, máme za quest od toho Hargreavese, nebo jak se jmenuje, dostat se do tady ty výzkumné budovy a najít vzorky snad, jestli jsem to dobře pochytil. Nevím vůbec na co, to jsem už zapomněl, co potřebujeme udělat. Ale nějaký vzorky, musíme dostat ty budovy. Takže jdeme na to, no. 18 minut. To je zrovna tak z prděle. Je to vypnout nemůžu, a než bude zas nějaký checkpoint. Tak to bude zas moc, no to je jedno. Ty už hlavně jeď, prosím tě, děkuji. Nemůžu chodit. No. Hej, ale prostě, grafika FTV. Toto mám, myslím jenom na... Na střední detaily. A teď si nejsou jistý, možná že na vysoký. Ne, na střední to mám. To je zlej? Jo. Nech mě. Hajzlové. Tak pojďte. Tam nepůjdu sám. Musíme se tam dostat nějak přes to parkovací to. Přes ty tunely, protože ten předek je pro nějaký zabarikárovaný bordelem, takže... Nebo já nevím, možná... Opět jsou sám. Ti chujové jsou tak pomalí, že to není možné. Oh. Jo, prostě toto je něco... Mazecový. Mamo sejmo. Lagi. Nice. Woo! Tamhle. A skiller se pozná. Ale je po něm, po chlapcovi. Hej, prostě tahle hra je... Je to mazec, jo. Prostě ta džungle z jedničky se tomuhle nemůže rovnat. Nebo aspoň to je můj názor, jo. Jak někomu se líbí víc džungle. Někomu spíš toto. Mazec prostě. Počkej, já se musím pro vzorky, jinak... To zase zmizne, jak to znám. A počkej, ty mi dej toto. Oh, bude bolet? Ne, dobrý. Hej, ale já jsem fakt sám. Já jsem mem... Hele, no to mě poser, zase... Zase nějaká část Sochy svobody, tentokrát hlava. Tady bude munice nejspíš. Jo. Oni o mě ví! Yes! Svíňo.
Další a do prdele. Je tady sud, ty chují! To v prdele, kolik jich je? Bych ještě chcípl, vole, tady. Nice! A další. Já jsem měl počkat na ty borce, protože... Peně! To je ono. Hajzle, skurvený. Ani munici na tebe plýtvat nebudu. Tak. Počkej, munici tady. To lak, totální lak. Yes. No, mám i tam. Jo, hlavička. Sochy svobody. Já se omluvám za lagy, takový občasný. Ono to občas jde krásně, ale občas takový lag, že to není možné. No, tady to asi nepůjde tím vnitřkem, takže musíme jít nějak dolů a co znamená asi tudy, že? Jo. Use ICV charge. Stačí granát? To asi ne, co? What the fuck? Tak, celý vnitřka musí zabrat. Jo? Yes! Ne, voda! What? Nevím, nevím, co po mně chcou. Hej, toto je úplně mazec, tady toto. To musíte uznat. Tak až bude checkpoint, tak se rozloučíme. A tady bude asi úplně nová lokace, bych řekl. V tom baráku. Checkpoint reached. Takže jak říkám... Počkej, ale jak se to mám asi vyupgradovat, ty Josefe? Hej, tady jsou, tady to úplně krásně se to nalaguje. No zkrátka, tohle si necháme na příště, tuhle budovu, takže já vám děkuji, sorry za zhlédnutí, ano. A sorry za nadávání a nervičky, ale prostě... Už se stalo, takže s tím nic neuděláme. Takže asi tak, takže čus.